Dobrý den. Dobrý den. Zdravím všechny. Vítám vás na webináři Třídní management, který jsme pro vás připravili. Abych se představila, moje jméno je Veronika Ješátková a budu dneska moderovat tuto diskuzi a zároveň budu průvodcem toho, co se tady dneska bude dít. Proč vzniknul tenhle ten webinář? Webinář je následný produkt po tom, co jsme byli na návštěvě v základní škole v Zelenči, kde jsme se pokusili udělat virtuální hospitaci v hodině angličtiny u paní učitelky. Okamžitě za chviličku je představím kolegyně, který tady se mnou sedí. A vzniklo to proto, že k nám do České republiky přišlo větší množství ukrajinských žáků, to znamená žáků s odlišným mateřským jazykem. A vyvstaly problémy, které ve školství už jsme delší dobu řešili, tak se staly ještě aktuálnějšími. Takže jsme se rozhodli pomoct učitelům a zkusili jsme natočit hodinu. A teď máme tento webinář, kde budeme o tom mluvit, co jsme viděli, co jsme zažili a jaká jsou doporučení. Moc tady vítám kolegyně ze základní školy ze Zelenče, jednak Martinu Listopadovou, je to zástupkyně ředitele a učitelka z prvního stupně a šéfka PBIS týmu ve škole. Dalo by se to. A Anička Preclíková je výchovná poradkyně a paní učitelka angličtiny. Dobrý den. Nevím, jestli i na prvním, ale na druhém stupni. A členka zase zmiňovaného PBIS týmu. Budeme tady používat některé zkratky, které v průběhu vysvětlíme. Pokud ne, tak budete mít odkazy na konci prezentace, kde se dovíte víc. To je asi stručně na začátek představení. Já bych poprosila, jestli můžeme si pustit první video, který je představení školy v Zelenči. Výborně, děkuji moc. Než se dostaneme k samotnému třídnímu managementu, poprosila bych Martinu a Aničku, jestli byste stručně řekli něco o vaší škole. Marti, jestli můžeš. Ano, tak velice stručně. My jsme běžná základní škola na okraji Prahy, přímo v Zelenči. Máme asi 536 dětí, rozdělená na první a druhý stupeň v několika budovách. Takže u nás se to tak jako mísí. Běžný učitelský sbor, vychovatelé a máme specifikum, máme 13 asistentů a k tomu máme jednu teďko asistentku pro ukrajinské děti, takže pro děti, které k nám přišly. Takže 14 asistentů pedagoga, což je možná poměrně velké číslo a to nám pomáhá k té práci. A jinak jsme úplně běžná škola s běžným provozem, známkujeme, takže asi nejsme ničím specifičtí. Možná tím přístupem malinko, protože my teda preferujeme ten pozitivní přístup a k tomu vedeme jak učitelský sbor, tak další pedagogické pracovníky, tak i žáky. A snažíme se o to, abychom na tuto cestu přivedli i rodiče. Já ti budu oponovat, já si myslím, že nejste úplně běžná škola, už jenom tím, že jste vlastně jedna z pilotních škol, který zavádí ten princip pozitivní podpory očekávaného chování. To je ta zkratka PBIS, o které ještě několikrát budeme mluvit a co jsme vlastně viděli v té škole, jak to funguje, tak nejste úplně běžná škola. Tak děkujeme. Ale k tomu se za chviličku dostaneme. Ještě by mě zajímalo, a možná, že by to zajímalo i vlastně naše účastníky, kolik máte ukrajinských žáků momentálně? Tak v současné době máme 28 ukrajinských žáků. Měli jsme jich přes 30, někteří se vraceli, ale pracujeme s 28 žáky, kteří přišli ve dvou vlnách. V první vlně jich bylo asi 12 a pak nám nastoupili ty další. A to je teď takový stabilní stav.
Bude to stabilní stav. Tak teď se dostáváme k tomu názvu třídní management. Asi většina ví, že management je z latinského slova manus, což je ruka, a management je vlastně schopnost držet pevně v rukách nějaký kolektiv, nějakou skupinu lidí, kdy ve škole v tom třídním managementu je důležité identifikovat potřeby té dané třídy, zjistit, jaké potřeby jedinců tam jsou, jaké jsou potřeby celého kolektivu. Podle toho vybírat a zavádět určité postupy práce, které vedou k kýženému výsledku, a tím výsledkem je, aby ten žák něco uměl, dovedl, měl správný postoj. A s tím taky souvisí organizace celé té třídy, aby to bylo funkční, příjemné a efektivní pro učitele, pro žáka, pro celý ten kolektiv. A vlastně tam všem bylo dobře. My, když jsme mluvili a připravovali tenhle ten webinář, tak jsme mluvili o tom, že ten třídní management je obrovské téma s mnoha složkami, ale stanovili jsme si takové čtyři základní, které vlastně může učitel začít aplikovat, když začne pracovat se třídou. Bavili jsme se o tom, že vlastně bychom to koncipovali tak, jak dnešní webinář, jako rady pro učitele, který vám přichází do školy. Nebudeme se asi bavit o nově příchozím absolventovi pedagogické fakulty, ale o učiteli, který už má nějaké zkušenosti, ale přichází k vám nově do školy. Co vy byste chtěli nebo poradili takovému učiteli? Na co se zaměřit? Co udělat první? Co myslíš, Aničko? Ty jako kolegyně, než se zeptáme Martiny jako šéfky. Tak, co bych poradila nově příchozímu kolegovi, je určitě to, co už Verča naznačila, a sice seznámení se třídami, seznámení se s potřebami těch tříd, seznámení se s odlišnostmi jednotlivých žáků, v čem jsou specifičtí, a podle toho ten nový učitel by přemýšlel, jak s danou třídou pracovat. Za mě, jakou formou vlastně si nastaví právě systém fungování a vedení svých hodin, protože je například jiná třída, kde máme 7 žáků z 10 s podpůrnými opatřeními, a potom samozřejmě třída, kde podpůrná opatření nejsou žádné. Takže určitě první krok, seznámení se s dětmi, možná doptání se kolegů, ostatních vyučující. Nicméně já zastávám ten názor, že každý člověk si stejně vytvoří svůj názor, i přesto, že se doptáváme, a co ta třída, jak se ti s nimi pracuje, jaké máš zkušenosti. Tak zkušenosti ostatních kolegů jsou fajn, ale určitě je potom nutné si vytvořit svou vlastní strategii a svůj vlastní třídní management, tak, aby se ve třídě dobře nastavily ty podmínky pro práci. Určitě, já teď přemýšlím nad tím, co jsi řekla, a vžívám se do role toho učitele, který k vám do školy přijde. Vy máte ve škole nastavené hodnoty školy a s tím související vlastně i pravidla školy. Je to, co jsme v tom videu viděli, ten čtyřlístek, jak to zpracovali vlastně vaši žáci. A na základě toho máte nějaký plakáty, kde je to vystavené u vás ve škole. Ta pravidla jsou vystavena úplně všude. Martino, jak vy seznamujete toho nově příchozího učitele s těmi pravidly? Jak ho zatáhnete do té hry, aby vlastně věděl, co má dělat, co ho čeká? Já bych možná začala, ještě jsem se malinko vrátila, navázala bych na Aničku, s kterou souhlasím. A poradila bych tomu učiteli, aby hlavně otevřel oči a připravil si uši a nasál tu atmosféru té školy a těch kantorů, kteří tam pracují, protože to pomůže ze všeho nejvíc. Že vidí to, co se tam vlastně děje, a už na první pohled je u nás znát, že je jakási odchylka třeba od ostatních škol, že právě u nás je všude ten čtyřlístek a všude je ta podpora. A tomu, aby byl otevřen. Pak teda u nás nového učitele navedeme na zavádějícího učitele, což je velké plus, takže se snažíme, aby vždycky jsme my jako vedení vybrali takového zavádějícího učitele, který půjde příkladem
a který možná bude i takovým stejným naturalem, což je někdy taky taková psychologie, aby si sedli. A pak ten vlastně, ten kantor provede toho učitele těmi našimi lístky se 4 lístků, což jsou 4 základní body, kterými my jsme prošli a kterými po dobu těch 2,5 let, což v tom pracujeme, které jsme hledali. Takže na tom 4 lístku se podílel celý učitelský sbor a je to vlastně taková naše malé dílko, malá rostlinka, která nám vyrostla a v tom se odráží ty 4 základní pravidla. Nevím, jestli už je prozradíme. Ještě ne. Ještě je neprozradíme. Zatím se pojďme bavit jenom obecně, kdy účastníci tady vidí ty základní 4 složky. První je pravidla a podpora žádoucího chování žáků. Druhý je třídní a školní rituály. Třetí je efektivní a podpůrná komunikace. A čtvrté je hodnocení. Jsou to ty 4 složky, na kterých jsme se shodli, že na nich je potřeba začít pracovat. Pokud bychom se bavili o širším managementu, tak by těch složek tam bylo mnohem víc. Pokud by někoho zajímala práce s tou heterogenní třídou, tak jako odkaz, a já myslím, že i do chatu se teď objeví ten odkaz, na stránkách Zapojme všechny, je celá série desatera práce s heterogenní třídou, kde vlastně je popsaný ty jednotlivý další kroky, které směřují k tomu kvalitnímu třídnímu managementu. A jsou tam i kroky, co udělat pro to, aby to zafungovalo. My se ale budeme bavit zatím o těchto 4 složkách, kdy několikrát jsme teď zmínili ta pravidla. Tak abychom věděli, o čem dál se budeme bavit a jak to je u vás ve škole, tak bych poprosila o další video. So, hello everybody. So, people, we start with our classroom rules. Can any one of you remind our classroom rules? You can say it in Czech if you do not know it in English. So, which classroom rules we need to follow? Matěj? Respektovat se. Okay, what does it mean, respektovat se? Třeba, že jsem přihlásil. Perfect. Okay. Perfect. So I raise my hand when I want to speak, okay? And I work well during the lesson and I work honestly. Poctivě pracuju. Thank you very much. Tak, než se pobavíme, proč ta pravidla a v čem vám pomáhají, a pak se vrátíme k tomu, co je nezbytně nutné, abychom ta pravidla mohli zavádět. Proč podle vás ta pravidla fungují? Co vám v čem vám pomáhají ve škole, Aničko, jestli? Tak určitě mi pomáhají vést hodinu a v podstatě dětem říkat, co je žádoucí chování, jakou formou, jak by se měli očekávat, jak by se měli chovat. A vlastně tohleto nastavení té spolupráce s dětmi právě pomáhá vytvářet ten pocit bezpečí. To znamená, oni vědí, ten učitel je pro něj předvídatelný, všichni vědí, co bude v té hodině, jaká jsou ta správná pravidla. A to je asi tak na ten úvod všechno. Případně ještě doplním, v tom mi tady rozhodně pomáhá. Tak. Teď možná ještě Marta doplní. Já s tím souhlasím, já myslím, že to bylo plně řečeno. My jim vlastně nastavujeme jakési mantinely nebo bariéry, nebo bariéry ne, to je špatné slovo, ale ten mantinel, že vlastně ty žáci a i ty dospělí vlastně vědí, co je čeká, jak se to bude vyvíjet. Ten náš 4 lístek je na určitých úrovních a když by třeba nechtěli spolupracovat nebo by jim to nevyhovovalo, tak na koho se mají obrátit a jak vlastně v tom postupovat. A tím jim dáváme jakési, jak řekla hezky Anička, to zázemí, my jim vlastně dáváme takovou tu pohodu. A jestli ještě můžu doplnit vlastně Martinku, tak bych se vrátila zpátky, co mi to dává. Jednak teda ten klid na práci, ono ten klid na práci tam zazní v tom videu ještě několikrát nebo během té prezentace. Ale vlastně mám vyzkoušeno, že děti se daleko lépe soustředí, daleko lépe pracují. Opravdu eliminujeme takové ty rušivé vlivy, řekněme, toho běžného školního třídního prostředí. A celkově bych řekla, že nastavení
efektivní nastavení těch pravidel přispívá k dobrému třídnímu klimatu, bych tak řekla. Mm-hmm. Takhle, když vás poslouchám, tak jako učitel bych si řekla, no tak super, tak já prostě naběhnu do třídy, řeknu jim, co budou dělat a ono to bude fungovat. Je to takhle jednoduchý? Ne. No, zkuste mi povědět o tom víc, jakými fázemi jste vlastně prošli, jak to probíhá a jak jste došli k tomu, že vám to zjednoduší práci. Protože já, když budu ten učitel, který bude s proměnutím fakt jako drsňák a budu na ně křičet a budu vyžadovat, aby dělali to, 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 tak mi to může fungovat, ale bude v tom dobře, pardon, všem? Ty děti vlastně musí vědět, proč je to důležité. Takže vlastně my, když jsme si ve škole nastavili s celým pedagogickým sborem vlastně systém těch celoškolních očekávání, tak jsme nad tím přemýšleli, v jakých situacích, jak bychom rádi, aby ty děti fungovaly. A de facto stejnou formou já přenáším ta pravidla do těch hodin. To znamená, s dětmi rozebereme, proč je to důležité. A já třeba zase zmíním ten klid na práci, vy to tam uslyšíte potom později ještě. Proč je to důležité? Co nám to vlastně dává? Protože mám srovnání pracovat se třídou, která třeba není úplně tak, řekněme, klidná. A se třídou, která třeba už pravidla, se kterými pracuji, používá. A tam opravdu ta třída to pochopila, proč je to pro ně důležité se soustředit, že opravdu potom hodně si zapamatují z té hodiny, nemusí se doma tolik učit, lépe tomu rozumí. A celkově opravdu jsou daleko klidnější. Ostatně vy je uvidíte, ty děti. Mě k tomu napadá, viděla jsem ten čtyřlístek, kde máte hesla, například třeba respekt. Pro mě respekt je obrovský široký pojem, jak můžu žákům vysvětlit, co to je respekt. Jak jim to vysvětlím v angličtině, jak jim to vysvětlím v češtině a jak jim vysvětlím proč. My musíme vlastně úplně na začátku ještě říci, že my jsme si dali 4 pravidla, 4 taková základní očekávání, ale do různých míst školy. Takže my jsme vlastně jako učitelský sbor jsme si sedli a řekli jsme si, co nás trápí. Jestli nás trápí to, že běhají po chodbě, že se v jídelně chovají tak a onak, že se ve třídě nehlásí. To jsme všechno sepsali a máme vlastně ta místa popsaná, chodbu, jídelnu, třídu, toalety. A ty se dál rozpracovaly na takové dílčí větičky nebo dílčí očekávání, co tam vlastně bude znamenat to bezpečí, nebo ten respekt, nebo ta pomoc, nebo ta spolupráce. Mm-hmm. Poprosím teda ještě jednou o ty 4 základní slova. U nás se chováme, když tak Aničko pomůž, u nás se chováme bezpečně, u nás se chováme s respektem, u nás se chováme poctivě a jako 4. bod spolupracujeme všichni dohromady. Nejenom děti, ale i ty dospělí. Mm-hmm. Takže tady takhle jste si stanovili 4 ty základní hodnoty očekávání a mluvili jste o těch rizikových místech, kam byste je potřebovali dostat. Ano. Pokud se můžeme vrátit teda zpátky k té třídě, jak jste vysvětlili dětem bezpečí, respekt ve třídě? Chceš u velkých nebo já u malých? Můžete oboje. Protože ono něco jiného je to vysvětlovat maličkým dětem a něco jiného je to vysvětlovat těm větším, kteří už lecčemu rozumí a doplňují. Tak u těch maličkých třeba pod tím respektem je jenom, že respektujeme toho, kdo mluví. Takže běžné pravidlo je mluvíme tiše, ale my už jim vysvětlujeme, že vlastně tím, že nebudou se překřikovat, respektují mě, respektují i toho spolužáka a použiju už tady to slovo, respekt, ale oni vědí, že vlastně budou mluvit tiše, nebo že se přihlásí, nebo že ho nechají domluvit. A tomu dáme slovo nadřazené respekt. Takže to my takhle u těch maličkých to vysvětlujeme pomalu. A já teď každý využiju toho formou, a předsvaknu teda. Ano, o čem ty mluvíš vlastně, abychom se k tomu dostali? Třeba u mé třídy jsem měla loutky a pracovala jsem s Hurvínkem a s Máničkou a Hurvínek to dělal jakoby špatně, Mánička to dělala správně a na tom jsme si vysvětlovali všechna ta pravidla. A oni si to vlastně pamatují. Mm-hmm.
Výborně. To je u malých a Anička naváže na větší děti. U těch velkých dětí v podstatě slovo respekt je hodně blízké ke slovu tolerance. A na druhém stupni děti z období puberty a tak dále, tak s tímto mají nebo mohou mít potíž, takže tam naopak je vedeme tedy k té toleranci, k respektu vůči druhým lidem. Učíme je vlastně, jakou formou spolu komunikovat. Být k sobě slušní, neškodit si, naopak dát tam ten aspekt té pomoci. A ještě doplním možná odpověď na Veroničinu otázku, jak jim to vysvětlujeme, zkrátka a dobře, úplně jednoduše. V rámci třídnických hodin nebo podobných předmětů, nebo to není předmět, ale těch příležitostí není zas tak málo, že bychom nemohli s dětmi mluvit, ale bavíme se o tom, co nám to dává, jak to vypadá, když se respektujeme, a naopak, jak to nevypadá. Takže opravdu tam třeba zavádíme i ten prvek, řekněme, nechci říct úplně nácviku, to spíš u těch malých dětí na prvním stupni, ale říkáme si konkrétní praktické situace, i třeba z jejich životu, co zažili, jak to vypadalo, když zažili, že se k ním někdo nechoval s respektem. A naopak zase, jak to vypadá, když někdo ten respekt projevuje. Takže to je asi ten respekt u nás, co se týče sociální oblasti. A pak možná ještě, když bych zmínila vlastně normálně běžnou vyučovací hodinu, tak na tom druhém stupni rozhodně ten respekt posilujeme tím, že ty děcka nechají ten klid na práci, že teda do toho tam nežvaní, když ten vyučující chce mít rovné podmínky pro všechny. Chce, aby všechny děti dostaly ty informace, které učitel, řekněme, sděluje nebo je vtáhnout do té výuky. Tak tam je to hodně taky důležité toto posilovat, ten respekt vůči i sobě samým, že si dopřáváme klid na práci. A zase říkám ten klid na práci. Tak, ten je důležitý. Jasný. Možná by mělo zaznít, že vlastně my to máme nadřazené 4 body, 4 části toho 4 lístku. A to podřazené, to, co se třeba děje ve třídě, máme chodbu, jídelnu, WC, tam jsme jednotní. Ale tu třídu, každá ta třída třeba potřebuje zrovna pracovat s něčím jiným. S nějakou jinou negativním jevem, který se tam vyskytl. A tam vlastně ten učitel to má zase tvárnější. Že někde ty děti třeba klid mají na práci, ale zase třeba nezvednou ruku, nejsou zase aktivní. Tak zase se pracuje tady na tom. Takže tam ten třídní nebo i další učitelé můžou vlastně si ten 4 lístek stále celý rok tvořit anebo tak přikrášlovat tak, jak potřebují. Děkuju moc za to. Teď jsme totiž krásně nahrála, že jsem přemýšlela nad tím, jestli vlastně všichni to mají stejně. Takže tady se vracíme k tomu, že je potřeba mít identifikované potřeby třídy a na to našroubovat vlastně ta školní očekávání. To, co teď účastníci vidí, jsou, jak ta pravidla školy nebo třídy se vytváří, že by měly být 4, maximálně 5 stručných a pozitivně formulovaných. Měly by jasně ukazovat, jak se máme chovat, aby to bylo návodné, protože, jak víme z výzkumu, mozek, když slyší ne, tak udělá přesný opak. Takže je dobré to mít formulovaný tak, abychom věděli, co očekáváme. Takže ne, neběháme po chodbě, ale po chodbě chodíme pomalu. Ano. S tím souvisí i vlastně to, co vy jste říkali, nácvik. Protože si myslím, že chodit pomalu pro každýho je trošku něco jiného. V závislosti na tom, co máme za sebou odžito a odkud pocházíme. Takže ten nácvik se mně líbí, i když rozumím tomu, že možná by některý pedagog mohl říct, no ale to je takový to opičkování, to budeme jako nacvičovat. Co se vlastně stane, když to správně nacvičíte? Co se z toho stane? Mohlo by se říct, že se z toho stane rutina? Zautomatizuje se to. Aha. Je to absolutně automatické pak. Ale ten nácvik, někdy to vypadá, že je to opravdu takové opičkování nebo taková veselá hra, ale budeš se divit, i ty velcí mají někdy opravdu potřebu fyzicky se zvednout a jít po té chodbě a prostě si ji projít vpravo, protože to pravidlo naše chodíme vpravo. A u těch našich malých opravdu s nimi jdeme, projdeme všechna ta místa, dojdeme
až na to WC, ukážeme si ty obrousky, s kterými neplýtváme, protože tam respektujeme i to životní prostředí. A vlastně to cvičíme pravidelně. A co jsme vypozorovali za ty 2 roky nebo 2,5 roku, že je důležité si to připomínat i po těch různých prázdninách. Povolnu, stačí jeden den, týden, jarní prázdniny, Vánoce, a tam je to hrozně důležité. Opravdu tomu věnovat 20 minut z té hoďky, z češtiny, z občanky, ze zeměpisu nebo z té třídnické a projít to s těma dětma znova. A pak nás, to nás vlastně stojí nějakých pár minutek, ale udělá nám to velikou službu pro to další, pro tu další výuku. Takže za nás nácvik určitě ano. Aničko, ty to myslíš? Já bych chtěla ještě vlastně doplnit, jak třeba jsem pojela letos nácvik se svou 9. třídou, protože jsem třídní učitelka 9. ročníku, tak v rámci třídnických hodin na začátku školního roku jsme udělali takovou docela vtipnou aktivitu, kdy si žáci nahrávali krátké video, kde dostali vlastně zadanou skupinovou práci a vytvořit výstup, jak to vypadá, když se chovají podle daných pravidel a jak to naopak nevypadá. Takže myslím, že deváťáci si to docela užili a stvárnili to, jak to vypadá online, dá se říct. To je vlastně to nacvičování. Já to zase předsmaknu o jednu dál, kdy máme ten nácvik, to, co vy jste tady říkali, ne na začátku roku, ale po každém delším volnu. Je potřeba mít potom ta pravidla vizualizovaná. To, co my jsme viděli u vás ve škole, kdy se na tom podílí i děti. Viděli jsme na mnohých místech napsaná ta pravidla, pomalovaná, ano, vysvětlená od dětí. Takže tím, že se na tom podílí, tak je to vlastně víc jejich dílo, takový společný. To se mně moc líbilo. To, co vy jste tady říkali, že se to nacvičuje v tom daném místě. Tam vidím velikánský benefit, že když od stolu budeme říkat, jak se máme chovat v jídelně, tak to není ono, ale jít do té jídelny, si to vyzkoušet, zažít si to. A to, co vy jste tady taky říkali, sehrání scének nebo přiřazování správného pravidla ke správnému místu a správné fotce, využití příběhu, maňásku. Tak to jsme se vlastně přehoupli k nácviku. Ještě bych se vrátila úplně na začátek, kde jsme přeskočili vlastně ta pravidla, abychom mohli ta pravidla zavádět, tak je potřeba mít splněno několik jako podmínek. Určitě je to ten pocit bezpečí. To, co tady Anička zmiňovala, že nejdřív ty děti se musí cítit dobře, musí mít naplněné základní potřeby, musí nám důvěřovat a potom s nimi můžeme tvořit takové dílo, jako jsou pravidla třídy nebo školy. Jak máte u vás ošetřený to, když nedodržují ta pravidla? Vědí děti, co bude následovat, nebo spolupodílí se nějakým způsobem na to, co se bude dít, když to nebude dobře? Ano, to je pak další stupeň, vlastně taková nadstavba na to PBIS. A to byl velký oříšek a musím říci, že to nemáme ještě úplně dokončeno, protože tam máme prýma nápady k tomu, jak vizualizovat pro děti právě to, když nebudou spolupracovat a když vlastně to nesplní. Zatím máme ve formě tabulky, kde je jakýsi přestupek nebo jakési neplnění očekávání nebo dlouhá cesta k tomu plnění očekávání a pak je jakýsi následek. V první řadě to dítě ví, na koho se má obrátit. Takže jdeme takovou první cestou, že se vlastně obrátí buď to na svého přímo učitele toho předmětu, nebo třídního učitele, anebo asistenta pedagoga a vlastně to řeší v první vlně. Většinou jsme vyřešili v této vlně a nemuseli jsme dál řešit nějaká zásadnější přestupky v ředitelně nebo následně nějaké dvojky schování nebo něco takového, tak to ne. Ale v té tabulce to taky následuje, pokud dále se porušuje a nestačí tam vlastně ten dohled toho asistenta nebo třídního učitele nebo vůbec jakého pedagogického personálu, tak to samozřejmě jde dál přes školní poradenské pracoviště, přes výchovného poradce, což je také Anička,
psycholožku máme, psychoterapeutku, mm-hmm. a pokud ani tady to nejde, tak vlastně pak se to řeší dalšími kroky přes vedení školy a dál. Zatím jsme ťuk-ťuk, nemáme, zásadně neřešíme, ale protože jsme najeli na podporu check-in, check-out, kde mají děti, my jsme vytvořili jakousi kartičku, kde máme 4 lístky a vždycky si s dítětem stanovíme to, co ho trápí, to, co mu nejde, tam, kde má nějaké nedostatky. Sformulujeme, hlavně s Aničkou jako s výchovnou poradkyní, tu větu nebo to očekávání, Anička pak naváže, mm-hmm. a to dítě se samohodnotí a každý ten den se mu věnujeme. A to teďko popíše Anička, zrovna teďko máme v tajči, že? Žáka, takhle. Já bych to možná rovnou rozvedla na konkrétním příkladě, kdy máme žáčka v 5. ročníku, a kde opakovaně pracujeme právě na posílení vhodného chování. Mm-hmm. Nebudu říkat, že zlobí, ale že zkrátka potřebujeme vlastně posílit to, aby opravdu respektoval běžnou práci v hodině, aby respektoval pokyny učitele, aby, když to tak řeknu, nerozbíjel učiteli tu hodinu, tak jak to bylo doposud. Tak a Martinka zmínila, že vlastně máme jakousi kartičku, na kartičce je rozvrh hodin a samozřejmě probíhá zde spolupráce i s rodinou, máme zde podporu rodiny, takže jsme, v tom jsme jednotní a všichni víme, proč to děláme. My chceme žáčkovi pomoct posílit vlastně jeho sociální dovednosti, protože tam opravdu potřebuje pomoc. A jak říkala Marťa, napsali jsme tedy co konkrétně. Takže třeba žáček, jako potíž bylo, že místo, aby tady pracoval v hodinách, tak si tam čmáral. A v podstatě jsme to nedokázali nějakým způsobem zastavit. Formulovali jsme malůvky, řeším o přestávce, na malůvky mám extra sešit a malování se věnuji o přestávce. A takhle bylo formulované to pozitivní očekávané chování. Jinými slovy, neříkali jsme chlapci, prosím tě, nemaluj si v těch hodinách, ale prosím, tady máš sešit na malůvky a věnuj se malování pouze o přestávce, mm-hmm. protože teď je potřeba, aby si se věnoval školní práci a opravdu, aby si chytil maximum. Takže touhle formou vlastně se snažíme s dětmi komunikovat. Ta praxe je taková opravdu, že každý den s chlapcem se vídáme, vždycky na začátku dne se pozdravíme, popovídáme chviličku, jak se mu daří, jak se mu dařilo včera, na co dneska se hlavně zaměří, na jaký ten svůj daný úkol, protože máme těch úkolů, máme tam 3 napsané na kartičce a zkrátka a dobře, jsem s tím chlapcem, jsem s tím dítětem a podporuji a vedu ho tím procesem. No, někdy se daří, někdy se nedaří. Co ještě bych chtěla říct, že každou vyučovací hodinu on si sám jako kdyby oznámkuje, ohodnotí si, do jaké míry, zase od 1 do 5, 1 jako ve škole, 5 je ta nejhorší a 1 je ta nejlepší, takže on si sám ohodnotí, dá si tam tu sebeevaluaci, jak se mu dařilo naplnit ten cíl. A opravdu někde má 3, někde má 2, dobře, ze začátku si tam dal i 5, jo, ale já tam vidím ten pokrok a že hlavně chce spolupracovat. Co je ale pozitivní, měli jsme pedagogickou radu a opravdu jsem od 3 učitelů slyšela chválu, že opravdu s chlapcem teď nejsou problémy, že je radikální změna. Takže já jedině mohu doporučit tenhle ten způsob té práce, i třeba, i když se potom na nás obrátíte, tak rádi vám sdělíme víc. Ale mám z toho opravdu dobrý pocit. Nicméně, není to záležitost jednoho týdne. My třeba takhle budeme pracovat měsíc. Potom se znova potkáme s rodiči. Potom do toho vtáhneme rodinu, aby i ta rodina tam navázala na ty úspěchy toho chlapce. Takže jsem se rozpovídala. Ne, tak, super, děkuju za to. Bude to další nebo jedna z těch posledních věcí, které budeme probírat, je to hodnocení. Mm-hmm. Ta evaluace a vrstevnické hodnocení a sebeevaluace, takže k tomu se určitě vrátíme. Tady jste zmínili metodu check-in, check-out. Anička ji vysvětlila ve zkratce. Pokud by vás to někoho zajímalo víc, určitě to můžete najít na stránkách PBIS.cr. Zase v chatu bude odkaz, kde je to jedna z těch metod PBIS, toho pozitivní podpory očekávaného chování. Teď to ale přeskočíme.
O zpětné vazbě pozitivní se za chviličku budeme bavit. Já bych přeskočila ještě dál, protože jsme se vlastně bavili o tom, že když se něco nacvičuje delší dobu, tak se z toho stane rutina nebo rituál. Já tady v prezentaci mám napsáno rituál, protože jsem chtěla, aby to vyznělo trochu slavnostně, něco takového mimořádného. Obsahově je to asi velmi obdobný jako rutina, akorát, že když slyšíme slovo rutina, tak nám to zavání nějakým stereotypem a nudou. A tady je záměr udělat z toho něco slavnostního a hezkého. Kdy my jsme viděli vlastně ve třídě, když Anička začala vyučovací hodinu, že zopakovala ta pravidla, zopakovala je v angličtině, na tom videu to bylo vidět, že se vlastně z toho stává ten rituál. Každou hodinu zopakujeme pravidla, tudíž jsou nám všem jasná, víme, o čem se bavíme. Dalším tím rituálem nebo rutinou může být přerušení práce. To my jsme viděli, že vlastně si zdvihla ruku, když si chtěla, aby děti přestaly pracovat a všímali si tě. Jaký další rituály využíváte ve škole? No, u malých hodně různé. Ano. Ale tak my tleskáme dost často na uklidnění nebo pak zvonečkujeme, takže zvoneček, kdy nám oznamuje minuta do konce práce a děti vědí. Máme, s mojí třídou teď máme moc hezký, a to je navázáno na televizní pořad Masterchef. Takže já, když řeknu Masterchef, tak všechny děti zvednou ruce a nepíší a sledují mi očima. To nám jde nejlíp teď, to je úplně krásné. Pak se chválíme. Chválíme souseda, anebo protože u mě ve třídě se sedí nestandardně, my máme taková hnízda, takže se pochválí v hnízdě. Teď máme úplně nový pro učitele, to jsme s Aničkou zaváděli, ne jakoby rituál, ale takový to připomenutí, kdy i čtyřlístek máme na stole, protože jsme zjistili, že i my si to musíme připomínat, a to je velký úkol, aby jsme se my uměli pochválit navzájem a říct si, co se nám povedlo, a opravdu tam tu pochvalu mít a ty děti chválit. Takže máme čtyřlístek i na stole, kde máme napsáno, že na jedno napomenutí, protože nemyslíte se, my taky napomínáme, na jedno napomenutí máme tři pochvaly, tak to je takový další, že si vždycky mrknu. No, teď mi došlo, nevím, co ještě, máme toho hodně. Já možná za ty starší. Co máte starší? Máme to teda hodně podobně jako Marťa, s tím, že teda my určitě máme takovou, vždycky uzavíráme hodinu vždycky, to je takový rituál, že tu hodinu si uzavřeme, vyučovací hodinu, a uzavíráme si ji takovým zase sebehodnocením, kdy já se, a to uvidíte v tom videu, kdy se ptám, za co se chválíme, a naopak, za co se dáme mračouna, za co se nechválíme a na co se příště zaměříme. Takže to je vlastně taková moje rutina, teda můj rituál při uzavírání hodiny. Jinak potom v rámci té hodiny, jak už tady vlastně Verča zmínila, že třeba zvednu ruku, potřebuju třeba utišit třídu, když je skupinová práce, takže děti na to reagují. Třeba, že tu ruku taky zvednou a ukáží všem ostatním tedy, že ten připomenou si ten povel. Je na každém, jaké ty rituály, třeba i pro to sklidnění si zavedete, nebo zvoneček. Takže tak. Si tyhle, ty možná se mi něco připomene ano, později, ale teď bych zmínila to, hlavně to uzavírání té hodiny. Jinak možná ještě, pardon, zmíním takový ten rituál, ty jsi to viděla vlastně při té hodině. Ano. A to je ta reflexe toho, jak se mi ta aktivita zdála, jestli lehká, středně těžká, anebo těžká. Takže v podstatě, když zavádíme novou látku při angličtině, nebo zkrátka cokoliv potřebuju zjistit zpětnou vazbu, tak vlastně děti jsou naučené vlastně používat při té komunikaci, při té reflexi, takhle sami sebe vlastně. Trošku si předběhla, protože to je to další, o čem budeme mluvit, to ověřování, porozumění, ale děkuju za to, Marti, ty jsi ještě chtěla k tomu něco doplnit? No, možná k tomu ověřování, takže ano, právě jsem se teď zarazila. Než si pustíme další video, zeptám se, jestli nějaké dotazy padly, nejsou zatím. Pokud by byly, neváhejte jak do chatu, tak se ozvat a ptát se.
A jenom připomínám, že vaše kartičky nám ukážou, jak jste na tom. Holky, když rozumíte, když je všechno OK, máte palec nahoru. Když byste nerozuměli se zadáním, ukážete mi kartičku. A poprosím vás vždycky, abyste mi dali vědět, jestli je všechno OK, anebo that you need help. Good? To bylo to ověřování porozumění, kdy Aniško, ty si využívala ty smajlíky, kdy všechny děti s podporou a hlavně ukrajinští žáci měli před sebou smajlíky toho usměvavého s palcem nahoru a mračouna s palcem dolů, abyste i ty, i paní asistentka viděli, jestli děti rozumí, nerozumí, ví, co mají dělat, nebo jsou úplně ztracené. V tom videu potom je vidět, že i paní asistentka obchází a lehce přes rameno se dívá, jací ti smajlíci tam jsou. My v tom rozhovoru o tom mluvíme, ale já bych ráda to zmínila i teď, proč vlastně ty smajlíci, proč nechceš, aby to dítě se přihlásilo a řeklo, já tomu nerozumím, nevím, poraďte mi. Vysvětlím. Ta ukázka tady, to je 7. třída, přece jenom je tam už ten přelom, už tam je tam náběh na tu pubertu. A v podstatě všimla jsem si, že někteří chlapci, nebo někteří žáci mají problém se zvednout ruku a říct, penčelko, já tomu nerozumím. Takže jsem hledala způsob, jakou formou oni mi mohou dát vědět, bez toho, aniž by poukázali zbytku třídy na to, že oni mají nějaký problém s porozuměním, anebo že jsou slabší v té angličtině, ano. Takže to byl ten důvod, kdy jsem chtěla opravdu, aby jsem jednoznačně věděla, OK, I need help, takže otočím smajlíka s palcem dolů a přijdu. Může se stát, že jsem třeba zabraná do práce u někoho, u nějakého žáka a nevšimnu si, tak zvednou a ukáží, i když samozřejmě ta třída si toho může všimnout, ale pořád je to taková tichá forma, řekněme, žádosti o tu pomoc, aby učitel přišel a reagoval. Takže to je ten způsob a zároveň i mě to dává trošku jakousi okamžitou zpětnou vazbu. Tady vlastně na tom slajdu máme napsáno, že ujištění, že moje řeč je srozumitelná. Asi všichni předpokládáme, že nám všichni rozumí, ale bohužel to tak není a u těch žáků s odlišným mateřským jazykem můžeme narážet na jazykové bariéry a přihlásit se, že něco nevím, můžu asi ve chvíli, kdy vím, že nevím. Takže to ujišťování pomocí různých metod, ať už jsou to ty smajlíci, nebo jak si Aničko říkala, palec nahoru, jako klasicky, fyzicky, mi přijde jako dobrý způsob. Máte na prvním stupni ještě jiné způsoby ověřování porozumění? Určitě. Každá paní učitelka má nějaký svůj. My používáme semafor, máme červenou a zelenou. Původně jsme měli celý semafor i oranžová, což bylo takový jakože na půl a to se moc třeba neosvědčilo, takže máme červená nerozumím, zelená rozumím, což je úplně fajn. A určitě paní učitelky mívají různé pastelky, třeba na to můžou použít jenom, nebo se dá někam penál, tak aby to bylo skryto. Ale u těch ukrajinských žáků je důležité vlastně se jich ptát a naopak nutit je, aby mluvili a aby kladli tu otázku. Protože ve chvíli, kdy oni tam něco jakoby položí, tak vlastně to vůbec není adekvátní tomu, jestli rozumí nebo nerozumí, ale jestli pochopili opravdu, tak se nám osvědčuje opravdu jít a paní asistentka třeba s nima promluví, nebo učí paní asistentka a učitel si je vezme a zkoušíme, aby oni dávali ty otázky a tím je vlastně i rozmluvíme. Což bylo teď takové zjištění u těch dětí, které přišly bohužel z té Ukrajiny. Takže tam vlastně s nima jako opravdu hodně mluvit. Mě tedy překvapilo ve třídě u Aničky, jak jsme byli v té 7. třídě, že všechny ty 3 dívky mluvily velmi dobře česky, že musel člověk opravdu jako hodně se zaposlouchat, aby slyšel jiný přízvuk. Takže máte i prostě žáky, kteří špatně rozumí a potřebují tu podporu. Je to půl na půl. A máte asistenta ukrajinského? A máme jednoho ukrajinského asistenta, ale my jako škola jsme přistoupili k tomu, že jim poskytujeme intenzivní český jazyk, takže výuku českého jazyka první a druhou hodinu, kdy
paní asistentka ukrajinská mluví česky, ona je dvojazyčná a vzdělává je v menších skupinách. A pak naše paní asistentky se věnují doučování, takže vlastně ještě po odpolednu máme doučování a od začátku té krize jsme vlastně zavedli klub, kde naši ukrajinský žáci odpoledne se stýkají v klubu. A ze začátku jsme to byli my, čeští učitelé, kteří tam dělali jakýsi program. Teď už si to teda zajišťují sami a máme tam právě tady tu ukrajinskou asistentku, která se jim věnuje. Takže ta podpora je veliká, ale i přesto máme stále žáky, kteří mají problém s tím jazykem, mají problém zařadit se do té třídy, ale my se snažíme, aby vlastně to bylo pro něco nejpříjemnější. Výborně, děkuji moc. Dostáváme se vlastně tím k důležité oblasti, a to je komunikace, aby ta komunikace byla efektivní, ale zároveň podpůrná a laskavá. Já jsem to v té třídě při té hodině viděla, vlastně při tom chválení. I to, co Martina tady zdůrazňovala, že na jednu kritiku jsou 3 až 4 pochvaly. S tím vlastně mě napadá argument, který by mohl kdejaký učitel říct, no a to mám jako chválit, i když není co. Dokážete si vždycky najít to, proč je možný pochválit, a je to možný i u těch velmi problémových žáků najít něco, za co je lze pochválit? A proč to vlastně děláte? No, už teď asi dokážeme, že? Děláme to vlastně proto, abychom změnili myšlení. Změnili myšlení u žáka, aby se začal orientovat na to, že může být úspěšný. Že může vlastně zlomit takový ten, takové to stigma neúspěšného žáka, třeba problematického, protože stále slyší nějakou kritiku. Takže je to opravdu potřeba dobře promyslet, ale také máme vyzkoušeno, že v okamžiku, kdy si všimneme něčeho pozitivního na toho žáka, tak řekla bych, že jsou až překvapení, až vyvedení z konceptu, mě někdo chválí. Aha, a úplně ho to tak jakoby zabrzdí, zastaví a začne o sobě přemýšlet ten žák jinak. Takže neříkám, že to je jednoduché, protože změnit myšlení musíme i my, učitelé, ale ano, dá se to a je to opravdu dobře, když se nám to podaří. Protože z jedné chvály, z jedné věci, co na žákovi je dobře, nebo na jeho chování, na jeho práci, je jedna věc, druhý den už přidáte další věc a uvidíte, že se to začne nabalovat jako sněhová koule, kdy se vlastně změní ten postoj a to myšlení. Já musím říct ještě k tomu, že my jsme vlastně toto cvičili na sobě na dospělých, kdy jsme přišli úplně první školení, nebo jsme se rozhodli, že budeme tou pozitivní cestou, tak jsme se vlastně snažili chválit se navzájem v učitelském sboru, ale nejenom ty kamarádky, které spolu sedí ve sborovně, ale najít si to, za co pochválit toho dospělého. A bylo to hodně těžké a myslím si, že ještě třeba všichni nepřekonali tu bariéru, aby uměli pochválit i kantora, který ho třeba přehlíží, nebo s kterým nejsou úplně souzněni. A to byl takový ten prvotní nácvik. Takže teď si myslím, že už mnozí z nás, my nejsme úplně stoprocentní, to bychom byli úplně ideální škola, musíme se stále vracet na začátek a musíme stále dělat ty kroky, ale mnozí z nás už umí tady to a pokud tohle jsme překonali, tak to dítě vždycky chce, aby ukázat to nejlepší. To dítě nechce ukazovat to, co v něm není, ale to, co v něm je a to, že to umí a chce nás potěšit. A tak my to umíme vidět, vlastně to pozitivní na tom dítěti a umíme ho pochválit. A to je někdy tak jako nejvíc, víc jak vyjmenovaná slova, tolikrát. Děkuji za to, to se hezky poslouchá. Tady dostali jsme dotaz, víc příkladů i pro starší žáky nebo i střední školy.
Já si myslím, že teď to vlastně Marti řekla, že jste to nacvičovali i s dospělými. Mm-hmm. Že vlastně všechna ta pravidla, o kterých tady mluvíme, o té komunikaci, o pozitivní zpětné vazbě, že to není limitované věkem, školním věkem, ale úplně stejným způsobem aplikovatelný na střední školy nebo i na dospělí. Mm-hmm. My myslím, na konci o tom budeme mluvit, protože i v tom videu jsme se zmiňovali, jak je důležitá podpora i pedagogů, abyste byli na jedné lodi. Ano. Tady k té otázce, která přišla, mě napadá, ta forma nebo ty principy jsou stejné, to, jak jsi říkala, jenom se v podstatě liší to uchopení. Jinak samozřejmě komunikujeme s malými dětmi a jinakou formou nebo jinak to řešíme s dospělými a tady středoškoláky. No, ale vlastně to vysvětlení těch principů, proč je to důležité? Mě teď k tomu napadá, vlastně jste to zmiňovali, že s malými dětmi pravidla nacvičujete na maňáscích a na příbězích, u starších o tom víc diskutujete, stvárníte. U středoškoláků si dovedu představit, že to bude úplně stejné vytváření nějakých situací, hledání správných řešení, možná využití QR kódu, hledání po škole toho, jak to má být správně, na správném místě. Možná by se dala asi využít i spolupráce, že ti středoškoláci by to sehráli a dodali ve škole pro menší děti na prvním stupni, že asi, když učitel bude chtít, tak bude hledat způsoby, jak to udělat správně. Přesně, ano. A do informatiky si myslím, že to je velké téma, že kdyby se natočila videa v tomto smyslu, kde je správné a to očekávané a to třeba, které se nemá dít, tak by to byl určitě přínos i pro ty menší, že by ty velcí vlastně jim to pak prezentovali. Mm-hmm. To si myslím, že si tam sedí nějaký pan učitel na informatiku, tak my bychom určitě byli rádi, kdyby toto, nebo divadlo, divadlo, úplně krásný námět, divadlo, tak určitě my bychom byli první, kteří by to chtěli vidět, kdyby se vám povedlo někomu nahrát tyto scénky jako divadlo a objíždět tím školy, už jsem tady vymyslela projekt teď pro někoho, tak určitě Zoše Zelenič by ráda takový projekt objednal. Uh-huh. Tak vrátíme se zpátky k té komunikaci. Mně se tady moc líbilo, že jste zmínili vlastně očekávání úspěchu od všech. Což je zase ten pozitivní přístup a motivace pro žáky. Jak využíváte neverbální komunikaci? Jak dáváte tu pozitivní zpětnou vazbu i neverbálně? Mm-hmm. Já se tady omlouvám, nevím, jestli jsem si nevypla mikrofon. Jo, já možná jsem slyšet, nevím, ale tak myslím si, že na nás se to vždycky pozná. My jsme takový usměvaví, u nás je tak jako veselo a musím říct, že my máme velkou podporu vedení školy pana ředitele, který jde mezi kantory, každý den se snažíme vejít do sboroven a vlastně tu atmosféru tam jakoby navodit. Anička vlastně to může potvrdit jako kantor, že my v ředitelně, my už jsme specifický asi i tím, že sedíme v jedné místnosti pan ředitel a dvě zástupkyně. Takže my nemáme oddělené a máme neustále otevřené dveře. A to už si myslím, že je takový ten pozitivní přístup navzájem a ty děti to vidí. Že vlastně i my, učitelé a asistenti a vychovatelé, jsme vlastně všichni na jedné lodi a snažíme se nějakým způsobem komunikovat pozitivně a jdeme tím příkladem. Že pokud oni to vidí na nás, tak si myslím, že ty houbičky, ty naše malé, ty očička, která na nás visí, takže to odsledují. Mm-hmm. Myslím si, že i velcí, viď, Aničko, zkus, no, že? Určitě, já bych jenom vlastně doplnila tu odpověď, co se týče neverbální komunikace nebo těch signálů. Tam určitě bude vidět, jakou formou, a už jsem to zmínila, vlastně je to taková ta gesto, moje gesta používám, jo, jenom taková rychlá, ukážu, OK, go on, perfect, good job. Takže ano, gesta, děti ukazují, hodnotí a tak podobně. A
Nevím, jestli tohle to bylo to, na co... Ano, jo, a ještě mě napadalo, že jsem viděla vlastně, že nějaké dítě trochu rychleji běželo po chodbě a někdo z učitelů jenom šel a ťuknul na to pravidlo, ano, že to byl ten neverbální signál, že tohle není úplně v pořádku. A to dítě, bylo to druhostupňové dítě, ale nedokážu odhadnout, jestli 6., 7., 8. třída, kdy jenom aha, a zpomalilo. Takže na tohle jsem narážela, jestli i takovýhle signály neverbální. Proto aby... je to po celé škole. Ty čtyři lístky vlastně. Aby pořád byla ta zpětná vazba, jak ano a jak ne. Výborně. O žádosti o pomoc a porozumění jsme mluvili a o té nenásilné komunikaci, to je velikánský téma, máme ho tady sice napsaný, ale bylo by to na další minimálně 2- nebo 3hodinový webinář. Pokud by někoho zajímalo, určitě nenásilnou komunikaci najde. Poprosila bych o další video, abychom se posunuli o kousíček dál. I appreciate that you work honestly and that you are quiet. Thank you very much. Děkuju, že pracujete poctivě, že vlastně respektujete klid na práci, nejenom pro mě, ale i pro ostatní. Za to děkuju, jak krásně dodržujete vlastně ta naše třídní pravidla. Tak, to je ta pozitivní zpětná vazba, o které jsme mluvili, že dává žákům a vlastně i učitelům motivaci k další práci, upevňuje dobré a efektivní návyky. To, co Anička zmiňuje potom i na tom videu podpůrným, že čemu dáváme pozornost a posilujeme. Takže poukazujete na to, co je dobře, co se daří, aby se to stalo tou rutinou, rituálem, zafixovalo se to. A tím se to posílilo. Změna mindsetu, o tom už jste tady mluvili, a na jednu kritiku nebo negaci 4 pochvaly. Tak my jsme to vlastně ještě před slidem zodpověděli na konkrétních příkladech. Ještě bych možná ještě doplnila ta pozitivní zpětná vazba, že ne vždy ta hodina je tedy, zejména třeba v jiných třídách, třeba taková, jakou bych si představovala, jakou bych očekávala. A i přesto přeze všechno je pro mě důležité vždycky tu hodinu zakončit pozitivně. Ve smyslu, aby tam proběhl ten feedback, co se nám podařilo, za co se chválíme. A vždycky tam vypíchnu, na co se zaměříme za příště, na co se zaměříme. Rozhodně tam nejsem v roli toho, a ty jsi zlobila, tady nefungovalo tohle. Ne, naopak dávám to jako výzvu pro příští hodinu a opravdu, aby tedy se na tom zapracovalo. Takže pro mě je taky hodně důležité opravdu jenom to uzavřu, zakončit tu hodinu vždycky pozitivně. Tak jo, na to uvidíme určitě v dalším videu. Poprosím o další. So people, could you please tell me how the exercise was difficult for you? Was it easy? Was it so-so? Or was it terribly difficult? Oh, so for most of you it was quite good. So thank you very much. Good job. Tak. To ještě jsme se vrátili trošičku zpátky a dostáváme se k hodnocení, kdy vy ve škole hodnotíte známkami. Ano. Ale zároveň vlastně hodnotíte posun každého jedince a v tom PBIS přístupu je to očekávání úspěchu. Jak to jde dát dohromady? Nebo jakým způsobem to děláte, aby... to bylo pro všechny učitele nebo pro toho nového učitele, který přijde, čitelný, že sice hodnotím výsledek, známky, ale zároveň mám zhodnocovat ten posun jedince a ještě očekávat úspěch a hodnotit očekávaný chování. Já bych klidně tentokrát jako klidně začala za ty velký, za velké děti, nebo tak, jak to dělám ve svých hodinách, že ne vždycky a ne všichni mají, ať už to je pětiminutovka nebo domácí úkol na jedničku. Pokud to na jedničku není, tak já tam se snažím vždycky napsat nějakou podporu, nějakou pozitivní větu. Vidím ale, že se snažíš. Dneska jsi napsal skvěle interpunkci. Jo? Nebo tam dám smajlíka. Takže ode mě, i když vlastně to hodnocení třeba není vždycky tak, jak bych chtěla, to znamená takové to, ano, tak tam hledám to, za co pochválit. Takže zase tam uplatňuji u sebe
to pozitivní očekávání a to, aby i když to dítě vnímá dobře, teď se mi to nepovedlo, ale funguju v tomhletom dobře, tohle se mi podařilo. V tom jsme asi zajedno i na tom prvním stupni, my teda máme výhodu v těch různých razítkách, kde už je jako neklesej na mysli, zvládáš to, bude líp a tak dále. Máme taky různé usměváky a u nás děti si třeba hodnotí i sami, sbírají si puntíky nebo pluska nebo jiná hodnocení, jak to paní učitelky bývají. Za mě třeba my máme puntíky a když se jim daří a hlásí se a jsou aktivní, tak si nazbírají třeba 3 puntíky červené a za to si můžou dávat svoji malou jedničku. A oni si vlastně už sami hlídají, kde, co jim nejde, nebo co jim jde méně a jsou dychtiví tomu, aby si tam mohli tu jedničku dát. Takže v těch předmětech nepovedla se 5minutovka z matiky, má 3 červené puntíky za to, že byl aktivní, že se mu dařilo v té hodině. Řekne paní učitelko, já bych si je rád škrtl a napsal si tu jedničku s váhou třeba 30% a s tím už si koriguji a odmala se vlastně učí, že si hlídají, co je jeho silná stránka a kde třeba bude muset více zabrat. A koriguje si to sám. Takže takováhle motivace tam u těch maličkých bývá a každá paní učitelka má svoje nějaké hodnoty puntíků, plusek, smajlíků, razítek. Tady ještě přemýšlím nad tím, o čem my jsme vlastně Aničko mluvili, o tom hodnocení jednak vrstevnickým, jak se hodnotí ve třídě různě, žáci mezi sebou. A ty jsi říkala, že i využíváš hodnocení svojí práce. Ano. Tak i to by mě zajímalo, jsme pořád ano. u toho hodnocení. Ano, ano, ano. Hodnocení svojí práce používám, řekněme, minimálně 2x ročně. V ideálním případě 4x ročně a vysvětlím čtvrtletí, kdy já vlastně požádám žáky anonymně o jejich feedback. Já jsem shodou okolností vám vzala ukázat teď čerstvé kartičky, nebo kartičky, rozdám žákům papíry, řeknu, nepodepisujte a ohodnoťte naše hodiny angličtiny. Napište mi, co mi doporučíte. Zkrátka a dobře, napište mi všechno. A já opravdu nevím, nikdy, co tam žáci napíší. Přistupuju k tomu s respektem a s pokorou, protože jejich message, jejich zpráva je pro mě důležitá jako pro učitelku, abych se mohla dál zlepšovat a zároveň, abych posílala ten náš vztah, ten vlastně dialog mezi mnou a mezi žáky, protože zrovna třeba teď mi tam psali shodou okolností, že by rádi nějaký výukový prvek do hodiny. OK, budu o tom přemýšlet a pro mě, anebo pro žáky je to signál, jo, paní Čelka Preclíková, sousedá domluvita je fajn, něco jí předložíme, ona to do našich hodin zařadí, takže tak podobně. Takže ano, žádám žáky o hodnocení vždycky ve čtvrtletí, aby mi napsali, jak se jim pracuje, co by mi vzkázali a nepodepisují to samozřejmě. Potom to probíhá tak, že jim třeba následující hodinu poděkuji, že jsem jejich vzkazy dostala, že děkuji, že to zvážím a tak podobně. Takže ano, je to co jsi Verčo chtěla slyšet? A je to ta inspirace, že když tam bude, já nevím, už se nechcem učit angličtinu, chcem ležet s nohama na stole. No tak samozřejmě, tak fajn, tak budu přemýšlet, řekněme, jak najít nějaké aktivity, které nebudou sedací, které nebudou tedy o tom, že žáci budou pilovat a drtit gramatiku, ale které by se staly zábavou pro ně. Takže bych hledala takovou variantu. Samozřejmě nemůžu jim vyhovět, aby ve vyučovací hodině seděli s nohama na stole, ale prostě budeme se bavit o tom, co by je bavilo a samozřejmě budeme hledat ten cíl výuky, aby se to tam potkalo. To bych tak řekla k tomu. A my u malých jsme konkrétnější, když dáváme hodnocení, protože oni by přesně napsali, nechci matematiku a češtinu, chci jenom tělocvik a výtvarnou výchovu. Takže my jsme konkrétnější, my dáváme do hodnocení, že si můžou napsat, jaká hra se jim v tom uplynulém období líbila, na jakou třeba zapomínáme, kterou jsme dlouho nehráli, co by chtěli zařadit. A oni se vlastně vyjadřují tady k tomu a tím pádem nám zase dávají tu zpětnou vazbu. Aha, dlouho jsme nedělali něco, co se jim líbí. Takže do toho si můžou taky svým způsobem zasáhnout a být vlastně
přítomni tomu výukovému procesu. Napadlo tě? Ano, napadlo mě, že u nás ve škole kromě tohoto funguje také ne linka důvěry, ale schránka důvěry. Takže v podstatě všechny děti mají možnost napsat anonymně to, co je trápí. Ano. A de facto přijít s námětem anebo i s prosbou o pomoc. Teď budu se vracet k tomu dotazu, jestli je to i pro starší žáky a středoškoláky. U toho hodnocení si myslím, že je to stejně využitelné, akorát to nebude jaká hra, tak, ale to hodnocení, co vás posunulo, co vám pomohlo, napadá mě, že by se k tomu asi dali využít nějaké reflektivní karty. Nebo nějaký zpětnovazební karty pro starší žáky, aby... Ale určitě to bude on taky, on na cvičení. Když teď jako učitel asi naběhnu do té třídy a budu chtít vědět, aby mě ohodnotili, tak to určitě taky to na poprvé nedopadlo úplně, jak jste očekávali, nebo dopadlo? Teď hned první hodinu, kdy jste chtěli po žácích hodnocení vaší práce, dokázali popsat, co potřebují, nepotřebují, chtějí? U nás na druhém stupni ano. Hned první hodinu? Ale na prvním ne, ale my je k tomu učíme právě na tom prvním, když pak přejdou k děvčatům na druhý stupeň, tak už lecos umí. Takže na tom prvním stupni samozřejmě nevědí a první věc, kterou napíše jeden, opíše dalších 25. Takže proto se to dělá, my pracujeme na skupinových pracích, že oni si ve skupině, tam se cítí bezpečněji a poradí si navzájem a ty skupiny pak nabalujou a hrajeme takovou tu sněhovou kouli, určitě znáš. Takže to jim pomáhá k tomu, že vlastně se učí to hodnocení dělat postupnými kroky. A pak se to odrazí na tom druhém stupni. A ještě na tom druhém stupni by mě zajímalo to vrstevnické hodnocení. My jsme teda v té hodině vyloženě neviděli, ale jakým způsobem se potom hodnotí mezi sebou a jestli je učíte něco v tom smyslu jako řekni něco hezkého nebo laskavého, nebo neříkej nic, nebo jakým způsobem to korigujete? Já bych to rozdělila na práci s chybou, která je v běžné hodině, a pak je poskytování zpětné vazby, jestli to můžu takhle rozdělit. Určitě. Protože vrstevnické hodnocení, řekněme chyby, a tedy práce s chybou, to je taková běžná aktivita, kdy si třeba žáci vymění sešity a opravují si vzájemně, řekněme tady chyby, a potom si to zase vrátí, to je jedna věc. Nebo i třeba v té výuce angličtiny vedu žáky k tomu, aby vyjádřili tady zpětnou vazbu, co se dařilo, co se líbilo na tom třeba vystoupení, na projevu, na prezentaci a co byste zlepšili. A máme to třeba teď v jedné aktivitě v angličtině, kdy žáci si sami vytváří na základě nějakých kritérií svůj vlastní dialog, svůj vlastní rozhovor, který potom prezentují před třídou. A třída, aby byla zapojena, aby nebyla jenom pasivními diváky, tak zároveň přesně hodnotí určitá kritéria a doporučuje, co by případně zlepšili. A to je teda pro mě princip poskytování zpětné vazby, co se mi líbilo a co bych třeba poradil a udělal jinak. Takže vystupujeme vlastně a odpovídám Verče na tu další část otázky, že tedy vedeme děti k tomu umět vyjádřit svůj názor a komunikovat nezraňujícím způsobem, tak, aby opravdu to bylo čisté a všichni věděli, že teď je to OK, není to vůbec osobně a jsme tady proto a hodnotíme se proto, abychom se posouvali dál v těch dovednostech. Takže tak za mě. My u maličkých vlastně s tím začínáme tak, aby uměli komunikovat v kruhu, kdy si posíláme, my máme třeba kamínek, mluví ten, kdo má kamínek, a když nechce, může předat dál. Vlastně nenutíme k tomu, aby se vyjadřoval, ať je to k čemukoliv, vlastně řekne, ne, nemám co říci a pošle dál. Takže už tímhle je vlastně na to připravujeme, že se vyjadřují v tom pozitivním, anebo se nevyjádří, anebo když by pak chtěl konkrétně něco rozebírat, tak buď to si řekne, jestli chce v tom kroužku, nebo jestli chce v menším kroužku, nebo třeba jenom se mnou, nebo s paní asistentkou. Takže k tomu je jako vedeme, aby se nebáli to říci a určili si sami, jakou formou oni tu informaci třeba chtějí předat.
Děkuju. Ještě asi důležitá věc k hodnocení zmínit, že je potřeba vědět kritéria hodnocení na začátku každé práce. To jsme asi měli zmínit hned na začátku, ale tak zmiňuji na konci. Poprosím o další video, který tam máme kraťoulinkatý. Co se nám dneska podařilo? Za co se chválíme v hodině? Co, za co se chválíme? Work. Matěj. Work. Aha, you worked well. Pracovali jste velmi dobře. Metoděj, za co se chválíme? Vydržíme ještě jednou, rychle to dokončíme. Za chování. Výborně, dodržovali jsme vlastně krásně naše třídní pravidla. Super. Anetko, za co se ještě chválíme? Za to, že jsme teďka udělali tu hru dobře. Výborně, parádička. Za co se ještě chválíme? Takže Metoděj říkal za pravidla, za dodržování. Výborně, byli jste aktivní, pravidla, nebáli jste se jít hrát. Najdeme něco, za co máme mračonka? A já se vám přiznám, že mi nic nenapadá. Já souhlasím s vaším hodnocením, že jste pracovali aktivně, krásně jste dodržovali vlastně naše třídní pravidla. A možná ten, kdo máte kartičku, tak mi můžete ukázat palcem nahoru. A vy ostatní, co nemáte kartičku, tak mi ukažte, how did you enjoy the lesson? How was it for you today? So-so? OK. So-so. Thank you very much. So we did a really great job today. A myslím, že si zatleskáme. A já vám musím zatleskat, že jste byli skvělí. Tak, tady jsme vlastně na tom videu viděli to, o čem jsme s Aničkou tady několikrát mluvili, to uzavírání hodiny pozitivně, tím, že jste si i zatleskali, zároveň jste si řekli, v čem jste byli dobří a v čem byste se mohli zlepšit tady v té hodině, nebylo, co? Já bych jenom řekla, že my si běžně teda netleskáme, že jsme si zatleskali, že zvládli vlastně teda to natáčení. Jo. Protože musím děti fakt neskutečně pochválit, protože byly skvělí. Určitě ta hodina byla mimořádná tím, že tam přijde štáb natáčet, tak to bohužel nejde nikdy udělat jako běžnou hodinu. Byť jsme se snažili být hodně nenápadní, ano, tak přece jenom je to cizí element, který přichází do té hodiny. Zároveň mám potřebu říct, že to je pouze malinkatá inspirace. Určitě, kdyby někdo chtěl rozebírat tu hodinu, tak tam najde věci, které nebyly úplně dokonalé, ale náš záměr byl ukázat určité věci, které se týkají toho třídního managementu a ty tam byly vidět, o nich se bavíme. A teď se blížíme ke konci, tak probereme ještě ty poslední věci, které nám tam chybí. Je to vlastně ta pozitivní zpětná vazba pro všechny. Vy jste to tady obě zmínili, že ta pozitivní zpětná vazba nebo samotná ta očekávání toho chování se netýkají jenom žáků, ale je to všech. Všech zaměstnanců, všech vlastně, co jsou na půdě školy. Ano. A to, co vlastně si Marti říkala, že ty děti si to odkoukají, že se učí nápodobou. Takže jestli to správně chápu, tak vlastně všechny zaměstnance ve škole vedete k tomu, aby dodržovali ty pravidla? Byli bychom rádi. Samozřejmě. A zároveň dávali tu pozitivní zpětnou vazbu žákům bez ohledu na to, jestli je to paní uklízečka, paní kuchařka nebo paní učitelka. Tak. Ano, k tomu opravdu směřujeme a rádi bychom byli stoprocentní, nejsme stoprocentní. Musíme se vracet, musíme hodně připomínat dospělým. To je taková mravenčí práce a vím, že nikdy asi nebudeme naladěni úplně všichni na stejnou notu, ale my se o to opravdu snažíme a důležité je, že my tomu věříme, že prostě nás bude čím dál tím víc. A že vlastně si tu pozitivní vazbu budeme předávat všichni. Ale pozitivní na tom je, že většina učitelů to vlastně myslí dobře a chce to tak dělat. A to, že se to někdy nepovede a někdy nemáme den, to je lidský. Takže i my dáme mimořádný úkol, i my hudrujeme, i my prostě v pátek odpoledne zvýšíme hlas. Ale odcházíme s tím, že to chceme dělat a že ta pozitivní vazba je důležitá a že nám dělá dobře a
nám dělá dobře i to, že můžeme vlastně pochválit. Já když můžu mluvit za vedení školy, kdy pan ředitel se opravdu snaží nás podporovat a chválit a vždycky najít něco, za co pochválí, za co poděkujeme, a to je takový pěkný. Tak to je takový náš sen, abychom byli tak 100% jednotní. Nikdo neočekává, že budete 100% jednotní, to je možná trošku z říše science fiction. Tak, tam jde o většinu. U vás ta atmosféra už ve chvíli, kdy člověk přijde do školy, tak cítí, že je velmi pozitivní. A myslím, nebo já jsem to tam tak cítila, že vy si dáváte hezky podporu navzájem mezi sebou, jako kolegové, jako vedení, zaměstnancům, což mi přijde jako obrovská motivace pro ty lidi. Proč vlastně jako do té školy mám jít, učit, ano, rád, ano, aby mi tady jako bylo dobře. Napadá mě teď ten vtip, který běžel, že Pepičku, ty musíš do školy, ty seš učitel, protože mnoho učitelů nerado chodí do školy, možná kvůli tomu kolektivu. Tak vy tady vlastně eliminujete vznik syndromu vyhoření, když by se to tak... Snažíme se. Budujete well-being učitelů správným směrem. Ano, ano. My vlastně stále vždycky každé ráno přemýšlíme, jak jim ještě pomoct. Mm-hmm. To je takové hezké, že pan ředitel vždycky, a jak jim ještě pomůžeme. Takže my vlastně hledáme tu cestu, v čem ještě pomoct, aby se našim učitelům učilo dobře. Můžeš to konkretizovat, co konkrétně pro ty učitele děláte? Já nevím, jestli to by možná Anička i jako řekla, co je třeba potěšit. Snídaně nebo... Taky jsme dělali snídaně na chodbě. Mě hrozně potěší, když se jenom někdo zeptá, a jak se dneska máš tak. Ty? To děláme každé ráno. Že jo, pan ředitel jde na jednu stranu, my zástupkyně máme každá jednu další chodbu a opravdu projdeme ty zborovny a tam jim jakoby se zeptáme, jestli něco nepotřebujou, jak se mají, že jim to sluší. Aha, takže když si to mám představit, jak pan školník stojí u dveří, když přichází děti, každý ho zdraví a přeje mu hezký den, tak vy jako vedení takhle jdete pozdravit i učitele. Ano, to půl a 10 zazvoní a my vyrážíme. Aha, tak zítra si vás pohlídám. Ono to zní tak jako zajímavě. Ale ty razím holkám až na konec další chodby. Já bych chtěla jenom potvrdit to, co Martina říká o té otevřenosti vedení. Opravdu musím říct, že kdykoliv jsem cokoliv potřebovala vyřídit, vždycky jsou vstřícní a otevření. A když se to třeba zrovna nehodilo, když jsem potřebovala řešit, tak zase jsme našli hnedka nějaký termín, kdy se to vyřešilo, takže musím opravdu potvrdit. No, nám se taky povedlo hodně dobře spolupracovat se školním poradenským pracovištěm, které vlastně jsme rozšířili, protože máme i paní psycholožku a paní psychoterapeutku a externí spolupracovníky. A to je také velké pozitivum, že vlastně tam, pokud je nějaký problém, který se musí řešit, tak vlastně nastupuje kolektiv odborníků. Každý má tu svoji škatulku. A tam se snažíme opravdu hned zareagovat a nic nenechat, nedávat pod pokličku, nebo jak se to říká, nebo pod koberec. Zametat pod koberec. Ale okamžitě o tom mluvit a okamžitě jednat, pozvat rodiče, popovídat si face to face, prostě to je důležité. A to si myslím, že se nám taky hodně daří se školním poradenským pracovištěm, který má Anička na starosti. Takže to je další takové plus pro tu školu, že tady to funguje. To je vlastně důležitá message pro učitele, že na to nemusí být sami, že mají se vždycky na koho obrátit a je ta podpůrná síť, která jim pomůže. Výborně, tak zkusíme další. To je vlastně už předposlední slide, součinnost pedagogů a všech zaměstnanců školy. Tady máme, proč by to mělo být. Vy jste tady o tom mluvili, že se snažíte, ale nejste stoprocentní, jste někde na cestě. Tady je výpis toho, proč by to mělo být, že vlastně, když budete táhnout jedním směrem, budete provázaní, máte větší sílu, větší vlastně tah na branku. Člověk v tom není sám, má tu podporu a oporu. Kdybyste vlastně tomu novému učiteli, který k vám přijde, měli říct, proč se má snažit táhnout s váma za jeden provaz?
Proč? Co byste mu řekli? No, přesně to, co je napsané na té prezentaci. Aha, jestli ještě něco navíc specifického pro vaši školu. Můžu, jestli teda se toho chytit. Já bych řekla, že se mu bude lépe pracovat. V hodině bude více v klidu, protože když třeba budeme učit paralelky, kdy budeme mít podobný ten princip nebo ten přístup k dětem a vůbec tak práci s PBIS, tak vlastně zjistí, že mu to usnadní práci. A to potom tam v tom videu je, když v rámci toho rozhovoru, že opravdu se mi lépe pracuje. A já musím říct, že zrovna do téhle třídy, kde jste natáčeli, tak si tam chodím odpočinout. Já tam chodím hrozně ráda. Samozřejmě i do ostatních tříd chodím ráda, ale tady, jak už máme hezky zpracovaná ta pravidla a máme tam hezky nastavený vztah, bych řekla, spolu s ostatním nebo se žáky, tak je to znát. Je to znát opravdu. A představte si, já chodím, jdu do třídy a třída krásně napíše vždycky na tabuli datum a teď tam napíší English a teď to tam vybarví. A já opravdu cítím, že i pro ně ta hodina je fajn. I když někdy třeba udělám taky bububu, protože se nedostatečně připravují a tak dále. Ale je to znát, že i ty děti, na ty děti to taky působí. Takže novému začínajícímu učiteli bych řekla, pojď do toho, ono se ti to vrátí. Tak, ano, ano, mm-hmm. Ano, s tím úplně plně souhlasím. Výborně, děkuju moc. Tak jsme se dostali úplně nakonec, nevím, jestli máme nějaký dotazy. Zatím ne. Tady vlastně budeme mít odkazy, o kterých jsme mluvili. Je to jednak to desatero úspěšné práce s heterogenní třídou a checklist učitele pro práci s heterogenní třídou. Pardon, tam mám překlep, ale kolega to určitě napsal do chatu. Já bych tímto vlastně moc, moc chtěla poděkovat všem, kteří mi pomáhali, jednak štábu s tím natáčením video. Vy můžete zhlídnout po vyplnění vstupního formuláře, bude viset na YouTube. To je to natáčení přímo v hodině. Byly to ty části krátké sekvence, které vy jste teďka viděli. Tam je to 40-minutové video, kde máme i ty rozhovory jak s paní zástupkyní, tak s paní učitelkou, tak s paní asistentkou. Chtěla bych moc poděkovat i kolegům z oddělení společného vzdělávání, že mi s tím pomohli. Tady zázemí v natáčecím studiu. A oběma kolegyním moc, moc děkuju za to, že jste šli do toho se mnou, že jsme mohli u vás natáčet, mohli jsme si o tom povídat a teď jste mohli sdílet svoje zkušenosti pro ostatní. Tak moc děkuji za pozornost a někdy naviděnou, naslyšenou. Děkujeme za pozvání. Ano, děkujeme. Tak naschledanou. Naschledanou.